Tak náročný byl velice, byl to třetí zápas náš a druhý v týdnu a hlavně náročný po psychické stránce, protože jsme potřebovali vyhrát a to se nám podařilo a jsme hrozně rádi. Tak já jsem si věřil, tak hlavně tam je malý hřiště, tam ani rychlost skoro nevyužijete, tam je to samý souboj a hlavně kdo je na tom líp technicky vybaven, tak má větší výhodu na tom hřišti a to se včera ukázalo, že technicky se mi dařilo a ještě jsem dal hezkýho gula, takže určitě jsem rád za to. Tak koukal jsem taky, Olomouc se zvedla, třikrát vyhrála mi taky, ale teďka si myslím, že psychicky jsme na tom líp, postoupili jsme ještě v poháru, co jsme potřebovali a máme Olomouc doma a bude to velice důležitý utkání a myslím, že ho zvládneme.